Dragi gledači, v programata na Filmskiot festival Bogorodičen Pokrov imame čest da ve zapoznajeme so producentite na filmot posveten na životot i delot na velikiot Jan Amos Komenski. Станува збор за представниците на Виста Филм Продукција, брачниот и продуцентски пар Ива Хлавсова и Любомир Хлавса. Тие се и сценаристи и режисери на историски христијанско-духовни играни и документарни филмови, телевизиски серии и програми за деца, од кои голем број се и наградени. И оваа програма е со поддршка на Вишеград фондот на Вишеград групата држави, за што изразуваме посебна благодарност. Со нас е и некој без кој не може да започне ниту еден филм. Директорот на фотографија на филмот Комениус, господинот Павел Коп. Тој има своја продукција и студија во Чешката Република и работи како филмейкер, камерман, режисер и директор на фотографија. Павел Коп ја доби наградата за најдобар директор на фотографија за 2021 година од страна на Los Angeles Movie Awards. Дозволете да го започнеме разговорот со личноста и душата на великиот Коменски. Јан Амос Коменски е високодуховна личност кој живее на крајот на 16-тиот и почетокот на 17-тиот век. Во период на тешки времења на омраза и насилства помеѓу католиците и протестантите. Може би затоа неговата максима е «Нека го снема насилството од сите нешта». И тој копне по хармоничното живење. Тој не е само педагог, писател, научник, филозоф, туку е и теолог, бискуп на Чешкото братство и живее духовно-аскетски живот. Колку тој начин на живот е основа и придонесува за неговите големи постигнувања како врвен педагог. Pro pochopení života a díla Komenského je naprosto zásadní skutečnost, že byl nejen skvělým myslitelem a filozofem, ale v první řadě duchovním člověkem, křesťanem. Žil v době renesance, která znovu objevila smysly jako zdroj poznání. Vrátila se k uznávání lidského rozumu a jeho schopností a ve snaze porozumět okolnímu světu v něm hledala souvislosti a řád. K těmto obecným dobovým trendům přidává Komenský duchovní rozměr, to znamená vztah člověka k Bohu. Zasazuje lidské hledání do kontextu celého vesmíru, to znamená, že hledá vztah člověka k okolnímu světu nejen pokud jde o přírodu a stvoření, ale také pokud jde o vztah vůči samotnému stvořiteli. Komenský svými analogiemi ukazuje na souvislost lidského osudu s děním v přírodě a v celém kosmu. Hledá v nich zákonitosti, protože podle jeho přesvědčení všechno existující, hmotné věci i živé bytosti, má svůj jednotný původ v Bohu. Je to myšlenka všeobecné harmonie, kdy určitá analogie všech dějů umožňuje srovnávat a vede k myšlence všeobecné moudrosti, pansofie, a posléze také všeobecné nápravy, panortosie. Člověku je vrozená snaha po vědění, tíhne k samostatnosti a má schopnost zvládnout všechno vlastní aktivitou. Proto je nejdokonalejším jevem přírody, která je podle Komenského jakousi vnější paralelní vrstvou soucna. Řečeno jeho slovy, člověk je mikrokosmem, světem malém, jenž souhrně obsahuje všechno, co se daleko široko jeví rozprostřeno v makrokosmu. Ale abych na vaši otázku odpověděl krátce, byl to právě duchovní rozměr přemýšlení a hledání, který Komenskému otevíral souvislosti a umožnil mu obrovský vhled a úspěch v oblasti
pedagogiky. Odtud plyne jeho poznání, že výchovu je třeba směrovat na základě určitých zákonitostí, které, když budeme dodržovat, výchova nebude obtížná a výsledek se dostaví. V knihách je zaznamenáno vše, co bychom měli znát. Veškerá moudrost. Tak byla napsána i naše Bible kralická. A pamatujte si, kdo nemiluje knihy, nemiluje moudrost. Jan Amos Komenský je pod silným presií na Francis Bacon, na Jean-Jacques Rousseau, na Pestalozzi, na Jan Hus. Бо Голландія полемізира со Декарт, во Стокхолм со кралицата Кристина, со беседника на најголемите имења, филозофи и владетели во неговото време. Па сепак, може ли да се издвои некоја личност која извршила најголемо влијание врз неговото творештво и филозофските и педагошки правци? Není možné označit jen jednu osobnost. Bylo jich velmi mnoho a těžko z nich vybrat jednu. Připomenu ale několik postav, které jsou téměř neznámé, ale jejich vliv na Komenského byl podle mého názoru naprosto klíčový. Především to byl moravský šlechtic Karel starší ze Žerotína. Podporoval a chránil jednotu bratrskou, církev, která se nezapojila do ozbrojených válek a kladla velký důraz na školství a vzdělání. V Přerově založil bratrskou školu. Přivedl do ní kvalitní učitele a podporoval chudé studenty, mezi kterými byl i mladý Jan Amos. Žerotín prospěch studentů sledoval a když rozeznal jejich nadání, posílal je na své náklady do nejlepších evropských univerzit. Za druhé, zásadní vliv na mladého Komenského měli jeho učitelé na přerovské škole, například Tomáš Dubinus, který vystudoval v Herbornu a Marburku a podporoval studentíkův zájem o latinu. Ředitel přerovské školy Jan Lánecký vystudoval v Ženevě, byl duchovním rádcem Karla staršího ze Žerotína a členem nejvyššího vedení jednoty bratrské. Byl takovým otcovským ochráncem Jana Amose, držel nad ním patronát, no a pomohl jej nasměrovat na univerzity v Herbornu a v Heidelbergu. No a do třetice významně ho ovlivnil profesor Jan Jindřich Alsted, u kterého studoval v Herbornu. Tento německý protestantský teolog a filozof byl autorem 7 svazkové encyklopedie, ve které soustředil vynikající přehled soudobého vědeckého poznání. Byl přesvědčen, že za pomoci správné metody výuky může mít každý člověk přístup k veškerému poznání. To od něj Komenský přijal nápad a inspirace vytvořit českou encyklopedii. A mimochodem zůstal s Alstedem v kontaktu i po skončení studia. Zvolili mě tam zástupcem rektora na Lišenském bratrském gymnáziu. No a protože nebyly učebnice, nezbývalo mi, než je napsat. Byl jsem v jednom kole. Koja je najgolemata poraka na ove golem čovjek so detska duša? To je primer со својот живот на се што е духовно возвишено, но и страдално и хумано. Да се подсетиме, јавно му ги запалиле неговите дела. Му починува супругата и неговите 2 деца. Во прогонство е. Во пожар загуби цела своја библиотека. Доволили сте, аби хрих захватил целý фулник. A nyní vaše nevinné děti vyčistí to hnízdo kacířů. I pokry si ten nepravdy i strašný záguby, vonego ne se soznava omraza, tuku se ogromna žrtva se bore za svojite bratja, da im najde za solništa od progonite i žestoko se bore i kritikova nepravdite. Na svetot toj mu porača. Site stojime na jedna scena na golemiot svet. I što i da se slučuva, go zasega celiot svet. Istražujući go temeljno životod na Komenski, možete li da ni otkrijete koja je tajnata na negoviot podvik? Сила, издржливост, упорност, вера, борбеност, добрина, љубов.
odkáde i kako go crpi se toto. Kdo by to řekl lépe než on sám? V poradě o nápravě věcí lidských Komenský píše: přístup, kdokoliv si došel až sem a poznej nyní také tento nejvyšší stupeň moudrosti spočívající ve společenství s Bohem. Komenský přemýšlel, co je v nepořádku se světem a došel k závěru, že ačkoliv je mnohé v nepořádku, ještě není všechno docela ztraceno. Cílem jeho didaktického snažení byl člověk, který má harmonický vztah k Bohu, k lidem a ke světu, to znamená k věcem. Když psal dílo Pan Sofie, Všeobecná moudrost, nesnažil se o nic menšího než o nápravu celé společnosti. Neměl menší cíl než odstranit všechna porušení řádu světa způsobená lidstvem a dosáhnout navrácení harmonického řádu Božího stvořitelského díla. Věřil, že lidé na celém světě mohou žít ve svobodě a v míru, bez válek a násilí. Tak monumentální úkol ovšem není v lidských silách. Komenský věděl, že k nápravě potřebujeme pomoc zhora, ale zároveň musíme začít sami. Napsal o tom: obnovu poměrů musíme očekávat od Krista, ovšem za lidské spolupráce. To byl podle mého názoru zdroj Komenského síly, jeho vnitřní motor. Na jedné straně vědomí, že jako lidé máme povinnost usilovat o nápravu toho, co je zkaženo, a na druhé straně víra, že tato náprava je Boží vůlí a že nás v tom tedy Bůh nenechá samotné. Ви благодарам за вашиот филм Комениус, кој ќе го видат гледачите во фестивалската програма, како и учениците на Основното училиште Јан Амос Коменски во Скопје. Тие ќе имаат еден час со вашиот филм и ова интервју, посветен на овој велик педагог, писател и филозоф. Неколку ученици од ова училиште ќе ви постават прашања во оваа програма, како и студентите од Европскиот универзитет од Скопје. На овој начин се надеваме ќе придонесеме за едукација на великото дело на Коменски преко нашиот фестивал на поширок аудиториум. Какво влијание извршил Јан Амос Коменски како педагог во историјата? Што е суштински ново во неговиот пристап? Коменскиот пристап и вичувачки методи били напросто новаторски. Заведел засаду назорности, то знамена жак ма мит прямо скушеност. Pak zásadu systematičnosti a soustavnosti. To znamená, učivo by na sebe mělo navazovat nejen v jednotlivých předmětech, ale i mezi nimi. Potom aktivnosti. Žáci by měli své poznatky využívat v praxi. Dále trvalosti. Učivo je třeba soustavně opakovat. A přiměřenosti. Učitel by měl vycházet z věkových a individuálních schopností dětí. Ve výuce je potřeba mít na paměti celek. Všechno je propojeno, všechno souvisí se vším. Výuka má být příjemná a zábavná. A hlavně nenásilná a přirozená. Zastavme se na chvíli u toho, co znamená Komenského názorné vyučování. Tak v prvním kroku to je převedení konkrétního předmětu. Dalším je jeho realistické zobrazení. Třetí krok spočívá ve schematickém vystižení hlavních rysů poznávaného objektu. Vysvětluje, někdy lze místo věcí, když jich není, užít náhrady, totiž modelů nebo obrazů pořízených pro účel vyučování. Názornost se nemusí omezit jen na předvádění skutečných předmětů, ale přesahuje bezprostřední vnímání konkrétních věcí, na základě analogie umožňuje vystihnout i odraz skutečnosti. A pionýrskou myšlenkou bylo zobrazit abstraktní tezi schematickou kresbou. Jan Amos je průkopníkem vizuální kultury, která využívá obrazovou informaci ke komunikaci myšlenkového obsahu. Dnes už víme, že vizualizace myšlenkových obsahů schematickým a symbolickým znázorňováním napomáhá učení i myšlení a zrychluje komunikaci mezi lidmi. Abstraktní názornost při využití schémat a značek umožňuje předat informaci přehlednou, srozumitelnou a rychle pochopitelnou formou. Ale Komenský jde ještě dál. Protože si mnohem lépe zapamatujeme látku, která je spojena s fyzickou činností,
Převedl kapitoly své učebnice do divadelních scén. Studenti se převlékli za dramatické postavy a probíranou látku předváděli a popisovali v dialozích, například při práci s nástroji řemeslníka. O takové výuce jazyků můžeme i dnes jenom snít. Во кој држави и кои се најпознати наследници на учењето на Коменски, кој меѓу другото се залага учителите помалку да предаваат, а учениците повеќе да научат и да нема лутина и гордост во училиштата, туку мир, задоволство и успех. Оправду не вим о школе каде би до дуследку били уплатнени всехне тито засади. Не знам многу универзит, можна такове негде су, кеш би били. Myšlenka spojit přirozenost výuky se samostatností a spontánností se objevuje v takzvané reformní pedagogice, která na některé podněty Komenského v jistém smyslu navazuje a pokouší se je realizovat svými prostředky. Dali i v okoja míra dnes se počítová přístup na Komenský. Učeníci da se docírat, da gi stiknat vistinskite vrednosti kako ličnosti, imajki predvid, da ka pomladite generaciji se poveke se nastrojeni kao materialnite vrednosti. Tato otázka vlastně směruje na to, co z Komenského díla můžeme považovat za stále aktuální. Je to především ochota učit se řešit záležitosti každodenního života a vztahy k druhým lidem klidně, bez agrese a kritiky. Umět nahlížet na chyby druhých i svoje vlastní jako na učební materiál ke zlepšování věcí a života. Přijmout odpovědnost za vlastní život a od malička učit této odpovědnosti i naše děti. Vědět, že každý lidský věk má pro život jako celek důležitou hodnotu a význam. Pamatovat, že přirozeným vývojem života je zrození i umírání. Být si vědom konečnosti pozemského života a nepromarnit čas, který pro něj máme. Vážit si sebe i druhých a všeho, co život přináší jako učební látku na cestě životem. Stáří je vrchol života, kdy člověk dospěje k moudrosti, kterou po celý život rozvíjel. Váš kamerman, gospodin Pavel Kop, je izbran za najdobar kamerman za 2021 година во Лос Анджелес. Дали вродениот талент е пресуден за ваков успех или се доволни образованието и познавањето на новите технологии? Hi. I think talent is nice to have, but you can't really influence the amount of it, like you have it or you don't. But what you can influence is your effort, your hard work. Okay, so I think it's a combination of luck and your dedication, your hard work. When we shot Comenius, I spent many days and nights studying Rembrandt's work, his paintings, his work with the shadow, with the light, his chiaroscuro. All these things were so specific and so great that I wanted to put it in the movie the same way. I don't think that you need education for this. I am the proof. I have studied University of Finances and I'm doing movies. So more important is what's your effort, okay? What's the fire inside which is driving you and pushes you forward? So my advice is everything what you do in your life, do it at the maximum level possible. Then you will achieve anything you want. Благодарим ме на Европскиот универзитет во Македонија, кој на највредниот волонтер на нашиот фестивал традиционално му доделува бесплатна 4-годишна стипендија. Како една жена и мајка наоѓа време и успева да биде врвен режисер и продуцент на повеќе од 150 документарни програми, како и добитник на бројни награди? Мусим упозорнит, же немам в области филмове ани документарни творби жадне одборне вздјелањи. Původní profesí jsem zdravotní sestra, byla jsem 12 let na mateřské dovolené se 4 dětmi. Ale během té doby jsem podporovala a tak trochu i manažovala manžela v jeho hudební, rozhlasové tvorbě, následně při kreslení komiksu a nakonec jeho začátky filmové tvorby. Když v 90. letech se společníkem založil firmu zabývající se tvorbou komerčního videa, reklam a regionálního zpravodajství, přibrali do firmy řadu kolegů. Měla jsem pocit, že jim dost chybí organizace výroby a někdy to bylo obzvlášť hektické. Tak jsem se jim tam tak trochu vnutila.
Zpočátku jsem se i já musela řadu věcí naučit o technologiích výroby a hlavně musela jsem se prosadit v ryze mužském složení firmy. No a naše děti a jejich výchova, to jsme díky bohu zvládli a pomohla tomu také fakt, že televizní studio a zázemí firmy bylo v objektu našeho domu. Takže jsem mohla v případě potřeby zaskočit za dětmi domů, ale nezastírám, že byly roky, které byly velmi náročné a když začaly děti dospívat, tak otázky, které jsme s nimi a jejich vrstevníky řešili, nám dávaly témata k řadě projektů, ale to už jsme měli s manželem vlastně rodinnou firmu po roce 2005, firmu Vista Film Production. Дали интересот за ваквите програми е поизразен кај женскиот или кај машкиот пол? Nejsem si jistá, zda myslíte konkrétně kategorii dokumentárních filmů a vzdělávacích pořadů. Pokud ano, tak se domnívám z toho, co vidím v branži, že otázka větší míry talentu není podmíněna tím, jestli jste žena nebo muž. Podle mě jde především o to, jestli vás konkrétní téma zajímá, vyvolává ve vás otázky, na které hledáte odpovědi a které chcete předat divákům správným a zajímavým způsobem. A také jde o to, zda jste ochotní pracovat na výsledku bez ohledu na to, kolik vám to vezme času. Колку дизајнот на визуелниот идентитет на еден филм влијае врз успешноста на неговиот пласман на фестивалите и неговата гледаност во киносалите? Myslím si, že vizuální stránka filmu je nesmírně důležitá. Já si nedovedu představit, že by film neprošel takzvaným gradingem. Barevná složka filmu určuje jeho atmosféru a pomáhá tvůrcům k tomu, aby na diváka udělal film maximální dojem. No a stejné je to i s grafickými prvky. Tady však musím upozornit, že filmová grafika nesmí rozbít originální design filmu nebo nesmí diváka odvést od hlavní myšlenky. S grafikou se tedy musí zacházet v hraném filmu velmi opatrně a hlavně účelově. Tedy dát jí tam jenom tolik, aby se z filmu nakonec nestala nějaká pestrobarevná reklama. Dali angažmáno na grafičkýho dizajner je posložen, kova se zborová za historické te filmovi. Osobně si myslím, že v hraném historickém filmu není práce s grafikou složitější než u jiných filmů, ale je to prostě jiné. Grafika se dostane pouze tam, kde je potřeba nenápadně dotvořit různá historická prostředí, například stará města někde v pozadí, požár, sníh, no anebo když vytváříme stylové doprovodné titulky. Co se týče dokumentárního historického filmu, tam je to jiné. Řekl bych, že přítomnost grafiky je tam nepostradatelná a práce na takovém filmu může být pro grafika skutečně velmi náročná a složitá. Často se dostávají ke slovu animační, 2D i 3D programy a tam už je nutná spolupráce s lidmi, s odborníky, kteří se podobnými produkty zabývají. My poželujeme už te mnogo úspěchy, koji vijegi zaslužujete a ima nekoj gore, koji se gleda. Ostanete vo dobro zdravlje i vije i site naši gledači i neka naša ta programa vi donese mir i prosvjetlenje vo vašite duši. Vi blagodarime što ste so nas.